Zábavní vědecký park Vida nabízí od dubna 19 nových exponátů, které navýší jejich dosavadní počet na 170. 19 nových exponátů stálo vědecké centrum Vida 7,5 milionu korun. Návštěvníci si mohou nově vyzkoušet například měnit tvar podmořského dna, pozorovat pohyb mlhy nebo vyrobit duhu. Ten vývoj těch exponátů je takový iterativní hodně, prostě se věci opakují a člověk vyměňuje, zdokonaluje. A bohužel to pak znamená, že mnoho věcí třeba po velmi krátké době přestane fungovat, ale je to o změně nějakého detailu. Takže ano, není ta cesta jako jednoduchá, je trnitá, ale po pár týdnech, měsících toho testovacího režimu pak dojdeme k exponátu, který funguje jako s poměrně velkou spolehlivostí. Neustále se vytváří nějaké nové programy, ať už představení nebo programy pro školy, a dá se říct, že v tom máme poměrně velkou svobodu. Na webové stránce vědeckého centra mají návštěvníci možnost vytvořit si vlastní profil. Na tomto účtu si mohou posléze prohlédnout fotografie, videa a výsledky, které si během návštěvy nahráli pomocí QR kódu na svou vstupenku. Jak se ti tady dneska líbí? Je to hezky a těším se, až tu budeme na atrakcích. Hezky se mi tady fajn. Pro TV Stisk Anna Foltýnová a Radan Mlčůch, Brno.